Dobrý den, vítám vás v e-learningovém modulu zaměřeném na vyhledávání v elektronických informačních zdrojích přístupných prostřednictvím knihovny České zemědělské univerzity. Dnes si ukážeme, kde můžeme najít odborné knihy v elektronické podobě. Pro přístup ke knihám v elektronické podobě použijeme stránky knihovny České zemědělské univerzity. A to na hlavní stránce využijeme přístup přes odborné databáze a kartu infozdroje. V dolní části obrazovky se nám zobrazují přístupy k odborným databázím, kde se můžeme k jednotlivým poskytovatelům těchto knih vzdáleně připojit. Pro přihlášení do jednotlivých databází nebo tedy poskytovatelů elektronických knih použijeme tlačítko pro vzdálený přístup. Zde se nám ukáže přihlášení přes EZ Proxy, kde použijeme svoje přihlašovací hesla, jako se přihlašujeme do našeho studijního informačního centra. Studijního informačního systému. Dáme přihlásit. V tenhle ten moment se ocitáme v ProQuest eBus Central. Nicméně pro plný přístup se musíme ještě jednou přihlásit. Opět použijeme stejné přihlašovací údaje. A v tento moment jsou nám databáze přístupné a můžeme v nich volně vyhledávat stejně tak, jako v jiných databázích, podle jednoduchého nebo rozšířeného vyhledávání nebo prohlížet jednotlivé obory. Podobně budeme postupovat i při dalších přístupech do dalších databází nebo tedy k dalším poskytovatelům elektronických knih. V případě Bookportu se nahoře přihlásíme přes modré tlačítko, kde na této obrazovce vyhledáme přihlásit se prostřednictvím EduID. Vybereme Českou zemědělskou univerzitu. A již jsme přihlášení a opět můžeme využívat knihy, vyhledávat v nich volně jednotlivé tituly, se nám potom budou zobrazovat. Můžeme využít zde knížky číst online nebo si je stáhnout v offline režimu. Můžu ukázat třeba informační mentální handicap nebo mentální zkusím zadat jenom mentální postižení, vyhledám knížku a můžu si ji teda číst online v režimu, prohlížet, dělat si poznámky, přibližovat si, listovat v ní, dát si ji na celou obrazovku. Zase zpátky, anebo můžu využít číst offline, kdy si vlastně tu knihu stáhnu do některého mého zařízení. Dnešní vyhledávání nemělo ani tak za úkol vám ukázat vyčerpávající výčet možností vyhledávání, ale mělo vám hlavně nabídnout možnosti, jak se díky vzdálenému přístupu k elektronickým informačním zdrojům přístupných na univerzitě dostat i z pohodlí vašeho domova. Já vám velice děkuji za pozornost. V případě jakýchkoliv dotazů se obracejte na e-mailovou adresu, která je uvedená na slajdu a přeji vám krásný pohodový den. Velice vám děkuji i za sledování dnešního krátkého videa, které doufám, že vám pomůže v dalším vyhledávání
nebo v dalším přístupu k hodnotným zdrojům pro vaši práci. Mějte se krásně a někdy nashledanou.